Just the bed and shoot the rubber. Jsem četl, že oni, jak začali lítat nad Evropou v těch lightningách, tak je lítali vysoko, tak tam mrzli v těch kabinách, že tam vlastně nemá žádný teplo od toho motoru. Takže kdo letí v lightningu, měl by si otevřít okno. Mám, je mi docela zima. Jo, jsou to 109. Jo, stoupaj na mě. Jo, lighting na ně padá, paráda. Lejze, vidíš je? Jo, vidím, točím někde doleva. Je to zhruba na pobřeží, trošku ve vnitru země. Já budu točit levou, jo. Tam ten má kouř a jde asi dolů. Já vidím úplný kulový. Ten Boston tam otočil taky, takže je to vlastně směrem k ním. Teď vidím střelbu. Za lightingem, co střílel, tak točí něco, jo? Takže zbytečně nebojujeme, hlavně poutáme ty, aby nelítali dolů. Hezky. A máš před sebou ještě dalšího, jo? Ten lighting, co utočil. Jo. Jeden padá, vidím. Potvrzuji ti ze střel. Já stoupám rovně dál. Stoupáš a on točí levou za tebe, tak já jdu za něj, jo? Jo, ještě je tam lightning, jo. Já tady točím stálou levou a... Jo, běž na to pokáče. Já jdu nahoru. Pokáč točí levou dolů, lightning za ním. Nic dalšího nevidím. Já tady jenom mám pořád. Kdo teď střílel? To byl asi pokáč. Je tady pod sebou padák a lightning a jinak nic. Zkusím vystřelit světlici. Nade mnou vidím čáry. 1, 2, 3 kondenzačky. A něco se ke mně rychle snáší. Asi další Němec. Splesává. Jo, už střílí. Teď po mně šije dost. Já vidím střelbu. Jo, Forest, jste nade mnou. A máš pravdu, jsou tam dva skopčáci. Jo, jsou tam 3-4. Já jsem pod tebou. Já jsem to schytal už. A je tam Lazy teda, ano. A další se prostě. Lazy vybírá vítr, protože krete. Mám jo, tak úplně za sebou. Doleva. Jeden lightning je vysoko. Druhý lightning šel níž. Vůbec nevím, kde je. A skopčák pořád na sever, jo? Za Thunderbolta. Já asi. Točí to za mnou znovu. Já to dostal. Takže to koupil, takže se vrací. Forest letí domů. Já taky. Tak tomuhle počasí bych neříkal jasno, to bych říkal skurvený mlíko. Víš, jak je to s informacemi ve válce? Možná můžu zase opakovat, jak to tak vidím. Ano, takže pro velký úspěch si to zapár. Tesla poskakování vzdušní brzdy venku. Lazy finále. To já snad budu muset letět ještě jednou, to je hrozný. Moc rychlej, nebo co? No, já to vždycky trošku potlačím, ono to zrychlí. No to ku podivu docela plachtí. Takže si se dáš od východu, jak jsou tam ty šipky, jo? Na tu hlavní dráhu. Jo, takže já si to dám ještě jedno. No to je strašný, co dám. Klapky všechny venku. Ono to ne a ne zpomalovat. No. Já to říkám.
Laser finále. Dobrý, dosednul jsem. Že to má zamykací kolečko nebo něco takového. No to je paráda. Že jsme to všichni přežili. Z dráhy. Přijel jsem čárk. Proč se mi to tak klopé? Pocit, že máš kolečka ještě otevřený. Aha. No, je to výrazně lepší. Ale bylo by to fréři na to zavědět na to a zpátky zmyslím. Normálně je nějaký letadlo. Letí s nějakým krám přímo, je to v Dimo před náma, ano, vidím, kouří. Letí a střílí. Střílí po forestu. A nad ním je další, jo, rozumím. Spojové ruši. Jo, minul mě. Zatím bez boostu a stoupáme. Jsou nad náma. Jo, ten je hodně vysoko, ten sičák, ten je nad mrakama. Teď tam spadnu. A je tam ještě jeden, který spadne. Za mnou je někdo. Odhazuju do městu. Jednička pokračuje k cílu. Kete. Ano. Pojď dolů, zkusíme proletět, pokračovat k cíli. Rozumím. Já jsem bohužel mrtvý. Jak to? Já mám za sebou. Do prčic. S Pokewolfem jsem se srazil. S tím se rozbit auto. Ne, s tím s nějakým jedem. Vypahu jednoho pokevu, a je tady ještě jeden, ale rozhodně nemá. Cílí po mně jako bláze. Nevím, jestli mi něco upadlo. Tak jestli dobře naviguju, tak před náma na 11. je Perrier, nebo jak se to jmenuje. Jsme tady u těch lesíků. A odsaď poletíme přímo na jih. Skáču. K tomu cíli. Co se stalo, Foresta? Rozstřílel mě. Neměl jsem to ovladatelný, už jsem byl kousek od cíle. Jo. A on tě pronásledoval, nebo co? Jo, najednou přilít. Kousek od cíle, měl jsem se na ně vyprdnout. Jo, mám cíl. Trošku se mohu zprvovat. Kete, vidíš mě? Vidím. Dotáčím na něj a jdu do útoku, jo? Žádnej flák, něco tam hoří a bouchlo, tak můžeš útočit. Koukám na tebe. A po tobě už jde flak. Jo, dobrý hity na stany. Pěkný výbuch. A točil s pravou, jo? Jo. Tak pojďme na sever a sejdeme se, jo? Já jsem východně od tebe, bacha flak, takže manévruj, ať tě nerozstřílí. Něco jsi tam zapálil. Tak jsem na tvý druhý hodině.